Dobrý den, moje jméno je Tomáš Kubica a vítám vás u další části našeho seriálu o AMC, která tentokrát bude velmi krátká a vezme si na mušku rozšířitelnost AMC, respektive jeho programovatelnost externích aplikací díky Extended API. Toto rozhraní je k dispozici pro AMC Enterprise a lze ho přikoupit i k AMC Standard a je opravdu velmi jednoduché a dají se v něm programovat skutečně velmi užitečné aplikace strašně jednoduchým způsobem. Pro dnešek jsem pro vás připravil ukázku toho, jak lze naprogramovat plugin do Outlooku, který bude integrovaný s User Access Managerem v rámci AMC a bude generovat účty hostů pro účastníky schůzek přímo z pluginu v Outlooku. Pojďme si to ukázat. Otevřu Outlook s nainstalovaným pluginem a dám vytvořit novou schůzku. Pozveme si nějaké účastníky, zaměstnance HP, takže bude to Stevie Wonder, Bill Clinton a George Michael. A pozvu je na Jam Session, která se bude konat v Praze. A vyberu si nějaké datum. Bude to tedy 38. Teďka se podívám na plugin Internet Access, kliknu na Generate, což je právě ta aplikace využívající ono Extended API. A aplikace mi vygenerovala hostovské účty pro tyto čtyři uživatele s nějakým heslem, jako náhodným řetězcem, který je vložen jako text do této pozvánky. Takže teď už by mi stačilo jenom pozvánku odeslat. Podívejme se do AMC, do Guest Managementu na všechny hosty a uvidíme, že všichni čtyři byli skutečně vygenerováni. To znamená, tento plugin v Outlooku přímo poslal tyto účty do AMC a jejich expiration date nastavil tak, aby to odpovídalo té pozvánce. E-mailová adresa je taková, jaká byla v pozvánce. Guest name je totéž bez e-mailové adresy. A jako recepční je tam Tomáš Kubica. A když se potom George Michael do Prahy skutečně dostaví a dostane se na hostovský portál, ať už přes Wi-Fi nebo přes LANku, tak se tímto způsobem přes ten svůj účet, který dostal, dokáže nalogovat do sítě s využitím guest management vlastností AMC UAM, na což máme speciální video. Abyste viděli, že opravdu to není složité, co se týče toho naprogramování, tak si ukážeme, jakým způsobem ten program vlastně vypadá. Ve Visual Studio se to všechno vlastně skládá z poměrně jednoduchých volání, takže nejdříve získáme objekty týkající se té pozvánky, kterou právě uživatel má. Sebereme si z toho, kdy končí, vytvoříme si nějaké náhodné heslo. No a potom už jenom se připravíme na ono volání. V podstatě vytvoříme XML-kový text, který pošleme na příslušné URL, to znamená, vytvoříme si XML-ový řetězec ve správném formátu, jak to AMC eAPI chce. No a vytvoříme request, který pošleme na správnou URI. To znamená, využívá se tady RESTful API, to znamená velmi jednoduchého volání webových služeb. V případě, že nám uživatel už existuje, tak přidáme za jeho jméno nějaký náhodný znak a pokračujeme dál. No a ve finále všechno zapíšeme do textu pozvánky. Takto jednoduše tedy lze využívat Extended API AMC, přídavného rozhraní pro programování, které umožní využít AMC jako backend pro jiné systémy s využitím jednoduchých XML-ových řetězců a webového volání. Není to opravdu nic složitého. A nejenom guest management lze tímto způsobem integrovat třeba do Outlooku nebo jiných aplikací pro recepční a podobně, ale i další části AMC mají toto API, zejména AMC platforma je prakticky celá přístupná z tohoto API a systém řízení přístupu uživatelů do sítě a dalšího položky rovněž toto podporuje a podpora pro další moduly v rámci AMC se neustále přidává. Takže toto je Extended API.
a způsob, jak ho využít, je to velmi mocný nástroj, který dává obrovskou míru flexibility.